Tak díky, jste zůstali, ti, co už třeba dávno vypadli a sledovali jste tenhle turnaj do konce. Pátý ročník kopaní na Masters ve stolním tenise už je minulostí. Měli jsme tady 4 ročníky, každý byl jiný. Myslím si, že je krásný, když vidíme, že hrajou děti, dospělí. Dneska jsme měli tu čest, že se mezi nás podívali opravdu stolní tenisti, nebo jak se vám říká. Každopádně vás naučíme fotbalně, kdybyste chtěli. To my umíme. Tak my si dáme příště. Proto, aby si každý našel v tom to své místečko. Někdo vydrží to na jiný, někdo díl. Ale pro každého to má být kus sportu, kus zábavy. Takže pojďme se všichni zatleskat, lidi, to dneska bylo pěkný. Jednoduchý, ale dneska se to podařilo. Bylo tady Aleš Díku a Monika. Monice, tímto děkuju, když tady už není za to, že doplnila tuhle tu skvadru. Pojďte, kluci. Šimon Bíro, Dáva Halát, Šimon Řešátko a Míra Nová, naše naděje fotbalový. Tam to bylo hodně těsný, potom o to třetí místo. Vypadal chvilku jako favorit na vítězství, kde ho mám. Je tady. Děkuji, že jste nám přišel dneska. Mám drafily. Dobrý fotbalista víme, to, že se snaží vždycky vyhrát, to taky víme. A dneska to nestačilo, protože to prvenství, viď? Ale tak aspoň odnáší domů velkého táty nějakou medaili. Matouš Krulík třetí. Super. Bylo to finále mezi lokálním matadorem a nováčkem naší soutěži tady dneska. Můj kamarád Radek sebou vzal dneska syna a vyplatilo se to, protože na druhém místě podle toho pouze finále je lokální matador od Kuba Cigáne. No a start, cíl. Dneska bez ztráty klíčky, bez ztráty setu si pro prvenství Lukáš Trachta. Účastníků bylo na 21 a to ještě někdo na poslední chvíli odřekl, takže vlastně nejvyšší účast v historii. Měli jsme tady vítěze turnaje, který byl velmi mladý. Měli jsme turnaje, kdy vyhrála zkušenost. Dneska zvítězila, bych řekl, A nicméně i ti zkušení se dostali poměrně daleko. Samozřejmě dobrým vylosováním se dá dokázat ledacos. Vždycky řekl místek, aby přišli si sem pro bombory. Ano, to jsou bombony, jaký lízátka, takže vidíte, jaká je rvačka o to. Martin Bartoš trošku zklamaný, že jo, tak prostě konkurence je větší, Martine. Líbil se mi náš brankář, který hraje výborně v útoku a vidím, že hraje výborně i pinčen, takže si někdy zahrajeme váhyč. A na těžkou skupinu se mnou, víš? Tak, kluci, budete dáte hold i taky dospělým. Takže bylo to pěkný vás na vás kouka. Počkej, Mílo, ty jsi nepřišel pro bombon. No, já Míla Andrava, pojďte na vás. 18. Tak jo, tak vy jste dali pak na 3 vítězný sety, to by pro nás některým bylo moc, tak jsme rádi, že jsme na vás mohli jenom dívat. Místo čtvrté dneska vítěz Prahsport Game, dneska jenom čtvrtý, ale konkurence je velká, Michal, dá se jí dělat. Přijela z Rajské zahrady dneska k nám, jo? Michal Šatmáry. Říkal, že během turné stihl ochutnat všechny piva, které tady máme, takže jsem mu dal jedno pivečko na cestu. Bojovní, velký. Ideální do metra. Dneska do metra. Páně Navrátil. Ať to nemá toho, ať to má něco jiného.
všeho hezkýho. Děkujeme. Díky. Finále byl jenom velký kosále, co se při fotbale často nestává. Tak jsem rád, že jste se někde dívali, jak se hraje pořádně ten čest. A no, nakonec teda to Marku nevyšlo, že jo, no, co se dá dělat, tak pojď přemýšlet, proč to nevyšlo. Nebyl první v loni? Ne, nebyl ten ještě mezi náma, tak Marek Glas, druhé místo. Tak díle není problém, zkuste za mnou o tom, já podepíšem to hned. Tak, no tak na Prague Sport Games jsem jí fandil, aby mezi těma chlapama tam byla co nejdál dopředu a tady jsem jí samozřejmě taky fandil, aby to vyhrála, protože jak Bažina, tak Martin Bartoš, naši dva tady jako lokální matadoři jsou rádi, že prohráli s Vítězkou, že jo? Ty jsi to předpověděl. Já jsem to předpověděl. Takže jo, tak já nebudu si lámat jazyk s tím jménem, řeknu prostě Milena, nejlepší. Pojď tam za kinsky, pojď. Já půjdu to společně. Přes šance, abyste tam byli kinsky. Takový oni, takový oni. Takové hezky. Tak. Já bych se neudělal erekci.